Základní postoj při golfovém odpalu je jenom jeden. A ten je takový, že se směrem, kterým chceme pálit, stojí naše nohy rovnoběžně. Levá se může mírně odchylovat. Chodidla jsou na svislici našich ramen. Uchop je takový hole, že levý palec směřuje k nápisu, pravý palec ho překrývá a jamka, bříško, za pravým palcem nám překrývá levý palec. Držení pravé ruky a jeho malíčku se vklíní mezi ukazováček a prostředníček levé ruky. Ruce jsou jakoby staženy gumou. Mírně pokrčená kolena, jakoby ze zpřímeného postoje trochu popustíme, předkloníme záda, hlava může zůstat styčená, ale trošku předkloněná. Takže mám uchopenou hůl, ruce jakoby svázané gumou, levá ruka je během celého švihu napnutá, protože je prodloužením hole, lopatka hole v nejnižším bodě impaktuje míček. Sama pokračuje dál. Pravá noha se otáčí a zaujíma zhruba tuto pozici. A to všechno je ve skutečnosti zcela přirozené a automatické, jenom si to člověk musí vlastně naučit. Během úderu, kdy máme napřaženo, impaktujeme a hůl dobíhá, celý švih děláme pasem. Pasem. Ničím jít. Ruka, levá ruka, je pořád natažená jenom prodloužením té hole do ramene. Takže vlastně, když to děláme pasem, je celý ten úder docela jednoduchý. Ještě jednou. No není to nádhera. Je to tak jednoduché. Jenom se to musí pořád znova a znova cvičit. Budeme se koukat, jak se to střílí z boku sedmičkou. Přiložíme. Koka kola. A je to. Jasné? Držení hole. Praváci i leváci drží hůl stejně. Levý palec směřuje nápisu.
pravý palec ho překrývá a jamka za pravým palcem přikryje levý palec. Malíček se vklíní mezi prostředníček a ukazováček levé ruky. Levou ruku. Je třeba být během švihu celou dobu nataženou. Nataženou, až se zalomí zápěstí. V tu chvíli hůl je rovnoběžně ze zemí. Takhle. Ruka je napnuta. Takhle. To znamená, takhle je nejvyšší bod nástřahu, protože celou dobu švih vede levá ruka, natažena. Takže vede impact a dobíhá hůl. To bylo pro švihnutí. Dobrý, co? Těch pár pomůcek, které potřebujeme pro takové procvičování, aniž bychom platili někde na cvičné louce, je docela málo. Je to zaprvé plachta, případně síťka, do které pálíme, abychom nemuseli chodit moc daleko někam na pole. Na louce taky se může, ale když je plachta nebo síťka, je to fajn. Za druhé, je to malý tréninkový trávníček s gumovým tyčkem. Případně s tyčkem takovým, úžasná věc. Nezlomí se, někdy odletí při odpalu, ale vždycky ho najdem. Samozřejmě k tomu přiměřeně velká sada míčků, takových 20 až 50. 50 je moc, bo se musí furt nosit, je to těžké. A samozřejmě sada golfových holí. Ty golfové hole vůbec nemusí být drahé, protože za prvé trénujeme a za druhé je v tom trochu pověra, že to musí být prvotřídní a hlavně drahé, protože čím dražší, tím lepší. Kdepak? To je vše. Těším se na setkání při dalším dílu. Na shledanou, naslyšenou.